prvňáčky přivítali do velké rodiny čtenářů v Bolaticích. Do prostor obřadní síně přišli malí školáčci, aby je starosta společně s knihovnicí pasovali na čtenáře. Dnes jsme pasovali na čtenáře 51 prvňáčků, kteří dostali za odměnu knížku a ta knížka nebude po 3 roky v běžné distribuční síti, takže to mají takovou odměnu za celoroční práci. Po krátkém zahájení a slovu starosty počalo samotné přijímání. Každý, kdo chtěl vstoupit do čtenářské rodiny, dostal otázku, po jejíž odpovězení byl pasován. Po podpisu dostal svou první knihu ke čtení. Já mám velkou radost, že děti přijali s paní učitelkem naše pozvání do obřadní síně na slavnostní akt přijímání do velké rodiny čtenářů a moc jim přeji, aby knížka pro všechny tyto děti byla vždycky kamarádem a aby v knihách nalezli to, co budou potřebovat k životu a také, aby je knížka vždycky bavila. Obec si takto vychovává nové čtenáře a doufá, že kniha jim bude dobrým přítelem. Aby jim ukázala cestu, jak třeba řešit nějaké problémy a jak mít radost z příběhu dětí i dospělých, které budou číst. A hlavně, aby si rozšířili svoji slovní zásobu a pokud budou číst knížku třeba na tabletu nebo na nějakém jiném takovém zařízení, tak aby jim stále kniha a slovo dělalo radost. Tak jako to dělalo nám. Z Bolatic, Lenka Racko.